Ježišmane! Pane bože! Pane bože! Co se děje? Nevím, co se mi kyší zdálo? No nevím, ono, že se vypadá, že kdyby se ti zdal nějaký zlej sen, co pak nepotkala tě nějaká babka kuřenářka nebo co? Ale ne, ježišmane, já jsem spal a no jsem viděl, no jsem měl vidinu toho, že zase Žufánek žije. Cože? Žufánek? Ne, o tom radši nemluv, já jsem z toho vždycky tak smutnej. Ten Žufánek přeci se ztratil a odnesl ho nějaký ten duch nebo něco, co já vím. Doteď si myslím, že buď jsme si dali špatný houby z lesa, nebo opravdu tam byl nějaký duch, který ho popadnul a odnesl. Ale ježišmane, musíš trošku přemýšlet, že jo, trošičku matematiky do toho, jo, jak by pes mohl lítat, to za prvé, nebo do něho dodal nějaký turbotryskáč, anebo za třetí, myslím si, že opravdu se stalo to, co jsme viděli, byli jsme svědky něčeho mimozemského. No, tak to já teda nevím, ani nevím, kde bychom ho měli hledat, toho Žufana. No, hele, přemýšlej, ježišmane, ty máš paměti, jo, ty máš takovou tu nemoc, jo, ale ze halma. Jaká, cože, ne, nic takovýho, nejsem, že nějaký zelený pidižvík. Aj, dobře, musíme kyši popřemýšlet, kde jsme ho naposledy viděli, myslím, že to byla ta chata, ne? Jo, tam myslím, že nějak tě popadl nějaký démon a ty jsi začal na mě dělat nějaké hudry, jo, jak krocan. Takže pak jsem nějak zdrhl ke kostelu, no a tam jsem udělal hudry, ty jsi přišel a najednou jsi byl normální, tak já nevím, co se stalo. Jo, to já si už matně nepamatuju, já jsem byl něčím posedlej, jo, ale teoreticky tedy bychom měli jet na chatu a tam udělat pátrání. Dobrá, tak já si trošku zbalím nějaký trencle a jakoby pojedem, jo? Ježišmane, to jsem nepotřeboval vědět, ale pojďme teda. Takže já nastartuju naši plečku. Tak. Kyši! Já už letím, pane bože. Taky umím pipat, pip, tyjo, já budu sedět vzadu, jo, tyjo, uděláme si trošku adrenalinovou jízdu. Počkej, ještě se zavřu. Tak, počkej, jak to bylo? No, já jsem uměl taky floky, víš, ale už je neumím. To nevadí, jedi, prosím tě. Jo, já to tady, teď si to mám stříhnul, schválně. Ale nepotřebuji, abys mě tady jako vysadil, jo, jako, já si nepotřebuji narazit prdel. A v klíničku, tady jenom pojedeme a chci udělat pátrací akci, takže se za to připrav. Tak jedeme, ježišmane, tady furt ten už zaschlej kakanec. Jejda, no to teda bylo žužela bůžo. No pane bože, co to je tady? No to je ta tvá kobra 11, jak jsi tady dělal. Jo, já už si ani nepamatuju, tyjo. A tady obědem, jo, tady jsem a jo, už si pamatuju, tady jsem čmajznul trošičku takovou jakoby věcičku, že jo, takový vozíček. No, to na tebe sedí. Tak už jsme zase tady. Tak, já to tady parknu. No a teď musíme udělat takzvanou, že jo, pátrací akci. Takže kde byl ten kostel? Jo, tamhle je na kopečku, takže musíme jít na kopeček a tam se budeme pokoušet najít našeho Žufana. Dobrá, tak dívej, co já jsem vzal, jo, já vytáhnu z kapsičky jako věcičku. Jo, to je dobrý nápad, konečně něco normálního jsi vymyslel. Hele, prosím tě, já ti mě přitáhnu a bude. A je klídečku, pojď. Tak jak to bylo, já už si pořádně pamatuju tu cestu. No, když půjdeme tudy. Tak, tady někde po tom kopečku, tady voda po vodičce. Cože, voda po vodičce? No, voda teče. Pane bože, no tak ještě aby netekla, že jo? To by bylo nějaké špatné. No a tady musíš udělat takzvaný Tomb Raider, že jo? Cože? No, normálně, hrál jsem hru Tomb Raider, anebo jsi taky asasin. Tak jo, udělám asasina. Uj, watch up! Ty brďo, hustý, málem jsem hodil dešku. No, tak pojď za mnou, tak tady po cestičce, jo, tady je taková zablácená cesta, jo, to nevadí. No, tak jdi mi. Tak. Kde to tady bylo, jo, tady je ten táborák, jo, tady si můžeme dát buřty potom. No, můžeme si potom udělat buřtíky. Tak, tady je Matilda, půstup Matildo. Tak. Já jako mám docela strach, aby jsme tam jako nepotkali, že jo, je to kostel, tyjo, aby tam byla nějaká mše, že jo, ani nevím, co to je. Ježišmane, co to je? No
to tady jsou takové jakoby chodby, docela jako mám strach z toho. No já mám takový pocit, že tady nějaká duchařina určitě existuje, ti brďo. To je jako, aj ty krávy, že jsou tady všude, já nevím, aby ty duchové nebyly vtěleni do krav. Panebože, to jsou teda moresy. No, Slyšel jsi to? No já jsem slyšel nějakého pavouka. No jdeme, pojď radši. Ne, nepřibližuj se k tomu, fuj, nemám rád pavouky. Tak, tady pomalu vylezem. To. No a teď už konečně použij to tvoje pískátko, ne? Tu tvoje chicken. No dobrý, tak já vytáhnu svůj gumový únodu a jdeme na to, tak jo. Tak zkusím. No dělej písky. Dělej pískej! Pískej! Nic se neděje. Haló, kde jsi, Žufánku? Žufánek! On je tady, Žufánek! Cože? Jak jo? Jak se přivolal? No svojí slepičkou, to bylo znamení, když jsme to dostali k Vánocům. No dívej, jak je šťastný. No to je paráda, Žufánku! Jak jsi tady ses vůbec, jak jsi tady ocitnul, nebo kde jsi žil, nebo co? No kam jde? Co to dělá? No tady je nějaký obrázek s takovým stínem. No tak to je jasný, že jo, to je ten duch, že jo, to já mám jako vymyšlený, já mu úplně rozumím, tyjo, já mám normálně třetí oko, já všechno vím, že jo, já jsem viděl normálně, že Žufán tady povídá o tom, že ho ten duch unesl. Myslíš, že to je fakt pravda? No tak na tom obrázku je to očividný, ne? Ježišmane, no tak tyjo, já mám docela strach, nahání mi to strach, ježišmane, a Žufane, když vůbec jako spal a všechno? Ukaž nám to. No, Žufánku, ukaž nám, kde jsi spal. Jo, v kostele, jo? Ty to tady máš takhle jako zabydlý, ty on si tady utrhl nějaký hadr, ty brďo, a jako to je neuvěřitelný, ten pes je normálně chytřejší než my, ty brďo. No ten můj Žufánek, no já mu úplně rozumím, úplně tady říká, jak mu to tady měl útulný, teplý, jo, že tady prostě je to takhle hezky v kostelíčku, že byl šťastný, no. Ale smrdí jak prase, takže budeme ho muset trošku okoupat a dát mu nějaký jídelko. Jo, on se tady, aj tady má vodičku v tomhle, no tyjo, ty jsi šikovnej, ty brďo. No hele, Žufane, uděláme to následovně, vezmeme ho dom, jo, uděláme mu voudičku, všechno, dáme ho dokupy a konečně zase budeme mít pejska. No, já se kurňa těším, já jsem tak rád, že zase máme Žufánka. Dobrý, nevím, kdo je teďkonc jako švíhlej, jo, jestli já nebo ty, ale pojďme. Popadni Žufánka, ať nám pomalu, ať nám zase nezdrhne. No já jsem rád, že tahle mise byla úspěšná. Tak, už jsme doma, skoro, jenom skoro. Tak, pomaličku nastartuju Káris. Tak, nastupte. Tento Žufana ti nezdrhne. Jo, pojď Žufánku, pip. Tak, nasedáme. A jedem! Bungee jumping! Oj! No comment, no trošku to nevyšlo. Bože, já řídím jak dobytek. Ale už! Dobrý. Dobrý, stačí to. Tak a už jsme tady konečně zase zpátky, jo, to jsou dlouhý cesty vždycky. No tak jako, ne, takhle ta není zrovna nejblíž, že jo. No ale ten pejsek se mi tady docela jako hýbe vzadu. Ale tak si ho popadni, ne, ježišmane, kurde Franc. Jo, ho nějak popadnu, ale on se nějak jako furt vrtí trošku. Tak já to tady parknu. Jo! Dobrý, tyjo, dobrý driftík, tak pojďte. No Kiši, a teď nám ukáže, kde vůbec bude ta jeho boudička, jako já jsem úplně jinde. No tak pojď. Žufane, pojď za náma, on tam zase něco čmuchá. Pojď Žufánku, pojď. Běž za pipi. Tak, já tady hezky zavřu, tak a už nám nezdrhne.
No já bych tu boudičku dělal někde tady. Doma ho teda mít nebudeme? No radši ne, on by jakoby trošku dělal, já ho znám, on udělal trošičku kakao po celé garáži, že jo? No to je jasný. No tak, můžeš tu boudičku, pojď Žufánku tady buď, a tu boudičku musíme nějak navrhnout. No já to jako nějak nebudu řešit, já tady udělám doma takhle divé, jo? Já už jsem to vymýšlel už dlouhodobě, je to docela jako easy. Tak divé, jo? No dívám se. Tak divé, uděláme takhle. Tak, krásně. Jo, tady mu uděláme jako přístupovou cestu. Tak, ať má krásný ten, že jo? Příbytek, nábytek, dobytek. Tak. To je jako všechno, jo? To je tady ta leďoura. Pane bože, to já bych postavil líp, ale prosím tě, počkej. Tak, tady takhle. Tak, tady to nějak musím vymyslet, jo, tady by to bylo takhle, tady skočím. Tak, uděláme takhle jednu střížku, tady druhou. Tak, uděláme taky krásný přístřešek, no ty brďo, tyjo, ten se má. No, jako vypadá to docela zajímavě, co si budem. Ale nekritizuj to, já to tady stavím, tyjo, od oka. No, dobře, ukáž. No, dívej, jak se mu to líbí, Žufánkovi, no, krásný to je, dívej ti, Žufánku, tady udělám ještě takový, aby ses nebál, že jo, to tady je všechno nachystané, krásně, tak, nemáš boudičku jako svině, ale on teď nevyleze ven, ne? Dívej, takhle ho vždycky pustím, on vyběhne, no, na zahrádku, krásně, a má takhle boudičku. No, no, teď bychom ho měli jít okoupat. Jo, já vím kam, tak pojď za mnou, Žufánku. Doufám, že nejde do naší koupelny. Tak pojď, pojď Žufánku, nahoru, pojď nahoru. Tak tady a doleva. Tak pojď tady. Ne, to si já peněle. Tak hezky zapnu vanu, tak vymydlím tě, namydlím tě. Počkej, já to tady takhle namydlíme. Šupinovaný, hopsajda. Tak, no tak jo, tak. No tak já tě vydrhnu, já vezmu takhle to. Hezky mídelko, tak tě trošku takhle pořádně vymydlím, tak. No, hezky, ještě ti dám pěnu krásnou. Já jsem použil ten tvůj super šampon, jo. Ty si děláš pěkně, ne? Ne, dobrý, zavřu. Tak já ještě teď vymydlím tohle. Pane bože, tyjo, já ho přetrhnu. Dobrý, už se mi to nelíbí. Pejsek by neměl takhle tohle. Jo, to je vada, ježiš, to tady páchne. No, dobrý, no, tak super, máme koupelnu úplný vší a já nevím čeho, nějaké havětě. Ale v klídečku, hele, dívej, nos. Žufánek je krásně čistotný, no teď je krásný, jo, já mu jdu dát ještě nějakou mňamku, já jdu najít něco v ledničce. Pane pošetí, jo, to bude, pojď Žufane, ne, k té slepici, ani ne, vůbec, dolů, mazej dolů, žádná slepici nebude, žádný. Tak tady máš takové kuřátka. No, teď zrovna koukal na slepici, tak to je super, teď ho navedeš tak, že... Kurňa, to jsi mu dal celý mrazák, ne? Ježišmane, to vůbec. Ale jo, cekat se nadlábneš, jak tady dlouho... Dobrý, ať zase si... No tak dobrý, tak teď budeme mít ze strany barák, tyjo, s takovou. Hele, nahoře už čumochal k naší slepici. Jo, tak to nevím, jako jestli to je úplně jako fresh. Dobrý, to je všechno chráněný, dobrý, tam se nedostane. No jak dobrá, pojď Žufánku, pojď ven, hezký. Už jsi tady byl moc dlouho. Tak pojď ven, hezký tady, hezký, no šup, do boudičky, tak, a dobrý, a buď hezký, odpočívej, to byl den, pojď tiši, pip, už nepípej, prosím tě, já už jsem dneska hotovej, pojď si dát něco dobrýho.